Stočil a tam jsem psa pohladil proti srsti. Tohle zvíře mě má už hodně dlouho v hrsti. Aha. Pak jsem si uvařil trošku čaje. Ale Vojto, my už to natáčíme! Parda, soudědle počasí nám vyšla dobrá k... Ale je postižená, já jsem postižený! Teď nás bude pár úplně dokonalej, ona je obrlých a já na vozejku. Máme jedno společný pečovatelku! Ona je postižená, já jsem postižený, teď nás bude pár úplně dokonalej. Tuk, tuk, tuk! To ti dala smysl! Jak ty žijeme? Tak natočíme nejdřív ty scény z Pety. Já jsem vám říkal, že to nestíhneme. Stíhne, tak to ty vole! Ty buď ticho a ty dělej! To se vám hlubí. Tak se třeba učíš se pozit svojího. Co? Tak se nám tak to tamto. Já vím, jak se to... Já vím, jak to
ten kýpl si vem. Dej se ho zru. Betty není viděl, dobrý. Já nejsem viděl? No, no, ko, prosím, nasaď se na hlavu takýho, prosím. Jo, prosím, já prosím, nasaď se, už tam můžu být hrůz, vidět obličej, prosím. Tak, no, tak jak ještě jo, tak, jo, tak, ne, tak už můžu, jo. Tak nějaký motorce. Jít, a proč nebudeše? Já celou dobu čekám, až se Vojta zvedne. A proč má jako jenom, říkám, že se refren, takže mě budou zkoušet stávat, ty